Spojené bombonieri s
návštěvami nemocnic a testováním a respirátory a vším, co nás v životě teďka momentálně potkává. A je mi to hrozně líto, že taková doba přišla a my nezmůžeme vůbec nic. Já se omlouvám všem, kteří v ASMR videích chtějí utéct od té reality každodennosti, kterou momentálně prožíváme, ale těm, kteří s ní bojují a musí čelit takovýmto prostě každodenním výzvám a hrozbám a nepříjemným věcem, tak všem přeju hodně síly.
snědena. A teď už dost o koronaviru. Budeme si užívat příjemné zvuky. Takže bomboniera i jako symbol lásky. Thank you.
Thank you.